Hezky nám fouká od moře a my jdeme zase na lanovku. Nazdar! Rádě tady, čau. Tak, ale nejdeme sem, tady za chvilku, tady se vstup do lanovky a musíme tady ke kase nejdřív ukončit let a pak si zaregistrovat zase nový let. Tam je QR kód, ten ona se naskenuje a na základě toho nám vydá vstupenky na do lanovky a na startovačku. Tak a jdem do lanovky. Tady kontrolu v rámech musí absolvovat jenom turisti, paraglidisti nemusí. Tak tady máme lístky, teleféry klanovka a pist single, jakže přístup na startovačku pro jednoho. Tak jsou tady krásně jezdící schody. I výtah tam je, ale je takový tak pro dva piloty bych řekl. Je to tady jak v nějakém Prioru, akorát bez obchodů. Tak a tady za váma jsou webkamery vždycky. A trošku mě mrzí, že tady není žádná sonda nebo něco takovýho. Tak jsme u lanovky. Tak tady teleférik pilot a dáme tady na senzor. Tak a je to. A piloti chodí tady od pásky vlevo a klasický návštěvníci chodí tamhle turniketem po té pravé straně. Piloti mají přednost s baťohama a turisti v podstatě, protože jsou menší, tak jenom doplňují ty volné místa. A musím se natočit odjezd ze spodní stanice lanovky v naší kabince. Máme jenom sami pro sebe. Večerní svetlík. Švýcarská lanovka. To poznáš. Tady. Já jsem ti značná, že nevyznám. Ještě jeden tip k lanovce. Tady kolega s tím měl problém. Šel se podívat nahoru, ne jako pilot, ale jako turista, takže musel projít přes ten rám detekční. A v podstatě baťůžek mu sjeli tím rentgenem takovým, no a našli mu tam svačinu. Měl tam asi 3 croissanty, takže tomu zabavili, nemohl si to vzít nahoru. Ale na druhou stranu je dobrý, že mu k tomu dali jméno a když potom jel tou lanovkou zase dolů zpátky, tak si ty croissanty mohl zase vyzvednout u těch strážných tam. No, pointa toho je asi jednoduchá. Nechtěj, aby si ty lidi nahoru brali vlastní jídlo a aby si něco koupili v těch restauracích a v těch bárech, které tam všude jsou. No, takže když takhle budete zvažovat, že tam pojedete jako turista bez báglu, tak tu svoji svačinu narvěte tím kámošům pilotům, který jedou s váma třeba v té skupince, protože ty chodí kolem rámu a ty nikdo nekontroluje a pak v lanovce si to zase přehodíte nebo dáte to z batohu paraglidového, tu svačinu zase tomu kámošovi, který se tam jde jenom podívat.
tady oproti posledním dnům tady přehodili výhybku nějak. A my teďka vlastně v lanovce pokračujeme dál v jízdě, aniž bychom museli přestupovat. Jako fakt chytrý. Tak tady už jsme objasnili záhadu výhybky. Oni tady mají takový nůžkový zvedáky na tadyhle ty rošty. Ty oni vždycky jako snížej nebo zvednou. A pak tady mají ty boční zábrany. A tady lens. A ty jsou napojený zase na tu výhybku, zase jsou tady, je tady nůžkový zvedák. Takže oni ho snížej. Tadyhle ten rošt vlastně zvednou a tím pádem se takhle přehodí ta výhybka. Ale lanovka jede, takže jede. Tady si dělá asi nějaký představení, vidíš, to je prostě ten amfiteátr udělaný. Podium. Jo, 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 tady pod náma, no. Tak jo, tohle je to slavný Olydenes v Turecku. Máme pondělí, ještě nejsou Air Games a startovačky už teď jsou na mužku. Jsou narvaný, ale odsejpá to, takže dobrý. Tady někdo dělá nějaký syfka, už spinal. No, tady je pláž, na který se přistává. Tamhle někde máme hotel. To bylo zajímavý. Dobrý. A za ním další. A jedno přistání tandemu a my jedeme tady na bus, který nás vyvze ze Klonovce. Lanovkou půjde na startovačku a dáme si první ranní fotík. Jako večer to tady docela žije. A to ještě nejsou ty Air Games. Ty začínají až zítra. Ano.
synchro spirálka, jo, už z toho vypadli. Tak a Pája už je tady, tak už můžeš natlačit, Roman, to, no. Blíží se, doufám, že to nebude do palpičky. Tak už tady někde až za náma. Nepřestane, přiletí nás o pěkný kus. Přiletí, aspoň tam bude vidět západ slunce. Tady další. Další dva. Hele, tady docela mubraj. Wow, tak jedu hodně za sebou. Jdeme sem. Jsem se lekla. No. Jak mě šustí. Má nějaký... Ty vole. Tak ten to měl hodně na centimetry. Já už ho viděl jako v tom obrubníku. On za přistává. Jo, ok. Jo, já vemu tady týpka. Tam přistane asi až taky, až tam nejspůj. Tak, Honza Žižka, tady na jupíčku, modro-červeným. Tak nebe už se nám čistí, sluníčko zapadá. A na přistávačce ještě asi bude chvilinku rušno. Má dlouhý šňůry, tak asi jo, no. No. Hromada pilotů, obrovská. Asi půjdem co, Hromada? Tak tady hromada pilotů teďka startuje ze všech startů snad. Ta obloha je posetá tečkama, tady zrovna teďka jen přistává, ano, ano. A ten pruh se táhne takhle. Hodně padáků až nad moře. Tady všichni dělají třeba nějaký akro, heliko, tady můžeme vidět co pokročilý manévr. Tak, tamhle borec házel záložák, tamhle ho tahaj.
za chvilku pojede zpátky. Tady nám někdo přistává. Pozor, pozor, pozor. Měl to docela natěsno. To je nějaký vingu říky na tom. Ty mý zatáčky zase nejsou negativky. Myslím si, že to ležit pod nahamdicou a trošku domů. Jo, to jsou ty, jak přistávají na tu větnou polnodu. Mně se líbí ten nakonec ten vypitel. Že ho mám, no, ale že je jako odingou. Já si dám ale normální tričko tady to vzal. Já jsem zkoušela jít i do prostoru, i tam to nosilo. Jako na raný, když nikdy. Ale tady jako pip, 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 mě to něco, že mě to nakoplo. Ale tandemy dělají houpačku. Je tady spirálka. A to je náš helikopterista, jde na přistání. Wow! Kdy to vzal? Sedačkou, ne? Sedačkou nebo nohama. Kdyby to vzal trošku víc, tak by byl druhej rozpláslej. No, po tom včerejším speedrajistovi. No, jo, jo, jo. Pohodě. A tam už všechno má, to bylo Tak jo, jsme na 1700 metrů teďka z ústartovačky a na konci kabinkový lanovky. A tadyhle s hromadou lidí čekáme na tenhle ten vývoz do necelých 2000 na tu úplně vrchní startovačku, takže teď to jdem vomrknout. No mají kvůli, kde je kvůli, kde je kvůli, kde je Jsme tu trošku jak sardinky, ale hlavně, že jedem. Nebo pojedem. Právě jsme přijeli na horní startovačku. A je tady samozřejmě narváno. Život se lítají úplně všichni. A dobrý, tady bude nějaký stoupáček, tady poměrně chladno. A to nevadí, máme bundu. Tak konec sedečkový lanovky. 19 stech. A škoda, že nejede, no. Tak a blížíme se na přistání v Oldenis. Je kolem 12 hodiny.
Máme čtvrtek, jsou Air Games. Nebe plný padáků. Tak já se tady budu se zařadit nějak, abych mohl tamhle přistát na promenádě, ideálně u ostatních někde. Tak jsme na přeletu. Tamhle jsme na baraku. 2, je to tady krásný, akorát teďko tenhle sem týden nejsou úplně cross country podmínky, no, to bylo jenom jeden den, ale teďka jsou furt ty základny docela nízko. Tak jedeme zase 17 stovky na 19 stovku startovačku. Ze 17 stovky totiž startujeme skoro pořád, tak chceme teďka zase nějakou změnu, už je poslední den a pravděpodobně budeme startovat na jihozápadní stranu. Předevčírem jsme startovali na severovýchod, tak teďka budeme startovat na jeho západ. Tak jo, jsme tady na 19 stovce. Jo, je tu docela zima. No jo, ale musíš běžet. Tak. No, to byl krásný start. OK, tak jdeme rozbolovat a jdeme letět. Mrážky tady nějaký jsou. Dneska to vypadá
i celkem cross country. Tak uvidíme. Tak Turecko, Oludenis a konečně jak nějaký cross country. Super. Základy jsou Poznání vejš, hlavně nad Bavadagem. Vytočil jsem si možná i kus nad základu a nekondenzovalo to, takže super. Teďka jsem i nad mrakama kousek. A letím si natáhnout ramínko. Krámků tady není na to, že je pátek. Všechno jsou takový jako tandemový lety, takový ty krámy, co tady jsou úplně běžně, ale že by tady jako byli výrobci prezentovat své sedačky, případně demodny na padáky, tak jako to vůbec. Ale jako jinak to tady žije, no. Hospody a bary jsou narvaný. Lidí je tady spousta, ale spíš to vypadá jako i dost na turisty, kteří se přijeli podívat. Let's see if it's a time and I'm sure we can get one more out of it.